Zadání. Za 90 sekund začne simulovaný kyberútok. Studenti Univerzity obrany, dokažte, že si zasloužíte svůj plat. Klíčem je rychlost. Je to tady, je to tady. Profesore, odrazil jsem to. Desátníku, jste jednička. Kam kráčíme? Před! Kam kráčíš ty? Vyber si cestu na kariera.army.cz. Kariera.army.cz. Přijeďte do Brna na den otevřených dveří Univerzity obrany.